Tak Zaplavě udělej nějaký skok, jo? Tady. Jo. Tak Pole, dívej se hezky na cestu. Takovýhle vejšky. Dobře, a palečky? 2, 1, teď. Paráda. 3, 2, 1, teď do té bubny. Krása. Já nevím, jo. Ještě jeden skok dáš? Nějaký pořádnej. V tomhle věku, to bych 3, 2, 1, teď. Krásný, Marké, ty jsi škulka.